Mír Play, videotéka divadla Mír, je už tady 2 roky a my máme spoustu novinek a také spoustu vánočních dárků. A když jsme u těch vánočních dárků, víte, že kromě těchto poukazů na Mír Play můžete dárkové poukazy získat také online. Jak to funguje? Je to velmi jednoduché. Když najdete na Mír Play a nejste zaregistrován, tak přímo na mírplay.cz tady zmáčknete, vyberete si variantu, jako chcete, vypíšete vaše kontaktní údaje, zaplatíte a poukaz na Mír Play vám přijde přímo na váš e-mail, takže to můžete někomu darovat, dáte do obálky pod stromeček a radost je veliká. A nebo když už jste zaregistrováni a jste přihlášeni na Mír Play, tak tady v sekci Můj účet máte poukazy na Mír Play a funguje to opět úplně stejně. Takže pokud chcete, třeba na poslední chvíli, klidně 24. prosince v 19.51, ještě rychle něco takhle vyřešit, poukaz na Mír Play je výborná cesta. A co vám v rámci Mír Play nadělíme před Vánoci, během Vánoc a po Vánocích? Samozřejmě obsah. Kromě obsahu, který už tam je, tak jsou i nějaké novinky. Už 21.12. budete moci na Mír Play najít Lakomce. Záznam našeho velmi úspěšného představení s Vladimírem Polákem v titulní roli, které 21.12. už bude po derniéře, takže už nebude moci ho nikdy spatřit naživo. Leda tedy na Mír Play. A na Štěpána bude další díl Behind the Scenes Štěpánova stand-upu, který se jmenuje Štěpánův stand-up. Samozřejmě první díl už tam je a teď budete moci vidět i druhý díl a i nějaké zákulisní pikantnosti. Liliputy uvidíte, Prahu uvidíte, Plzeň uvidíte, Karlovy Vary uvidíte, Liberec uvidíte, i Nižní, i Vyšní Lhoty, takže bude to opravdu, opravdu super. A samozřejmě to není všechno, protože velká novinka je, o které už možná pravděpodobně víte, a sice aplikace. Mír Play má svou oficiální aplikaci jak na iPhony, tak na Androidy. Můžete si apku stáhnout a můžete brouzdat naším obsahem na svých mobilních telefonech. Můžete přehrávat všechna videa v plné kvalitě, kdykoliv a kdekoliv. Ukládat videa do svých oblíbených a podobně. Ale to stále není všechno. Aplikace si pamatuje, kde jste skončili v přehrávání. A důležité je notifikace. Takže když budete mít tuhle aplikaci, tak vám budou chodit notifikace, to je to, co všechny otravuje, protože jim to furt cinká, tak přesně i tak my budeme otravovat vás. Takže si je nevypínejte samozřejmě ty notifikace, protože tam můžete mít třeba i informace o vstupenkách do divadla Mír, kdy se spouští prodej, kdy se nespouští prodej. Takže Mír Play je v tuto chvíli dostupný úplně všude. Na webu, na mobilech i na velkých televizích. Všechny tyhle novinky kolem Mír Play i všechno to, co jsme kolem Mír Play udělali v minulosti, to všechno jsou právě ty důvody, proč byste si právě Mír Play a jeho předplatné mohli třeba pořídit pro sebe, anebo taky pro své blízké kamarády a známé. A hlavně, když se budete třeba na něco dívat na Mír Play a pak to skončí, tak můžete pod peřinu rozmnožovat se a dět co nejvíc diváků v divadle Mír. Takže veselé Vánoce. A šťastný nový rok.